Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Tamajky Srdíčkové. Máme tady paní doktorku Veroniku Kadlecovou z Pražské kliniky ve Centrum Buchet. A Tamajku už si tady necháváme natrvalo, protože neustále cestuje z depozita na základnu, z depozita na základnu, tam a zpátky. A my bychom chtěli zkrátka dobře jí ušetřit cestování. Tady má veterinu pod nosánkem, pod čumáčkem. Když si přišla do útulku jako malé koťátko, bylo to v roce 2021, měla vyhřezlé očičko. To očičko přišlo, potom mi začaly zlobit zoubky, ale to brutálně, zásadně. Na webových stránkách určitě dohledáte ještě, nebo na Facebookových, když si tam zadáte Tamaja, tvrdé i, do vyhledávače, tak vám najde vyhledávač, že vlastně najde vám tam fotografie, najde vám tam revizi zoubků. Záněty byly tak obrovské, že se musela vlastně zrevidovat celá tlamička. Bohužel ta návratnost zánětu je stále, neustále se jí vrací, má oslabenou imunitku a Verunka teďka bude dělat nějaký, Verunka bude odebírat krvičky a já jsem chtěla říct, že v podstatě ono, Veru, co to zjistili v diagnostické laboratoři za typ zánětu nějaký? Ulcerativní stomatitida, není to právě taková tak klasická, ten imunitně zprostředkovaný zánět, ale je to bohužel ulcerativní. A ulcerativní, řekneš nám? Že to dělá jakoby vřítky na té dásni. Že to dělá vřítky a my máme několik typů teďka vlastně podpůrných prostředků, které budeme zkoušet. Zkoušíme léčbu teďka s Elexisem plus antibiotika musí kočička užívat, protože tu tlamičku má dosti brutální. A pak ještě vlastně máme informace o tom, že aby jsme zjistili, co jí bude zabírat lépe, tak nejdřív dojedeme jednu kůru a pak bychom zkusili, pokud by ta kůra byla úplně nevyhovující nebo se jí to vracelo, tak pak bychom zkusili i ještě Virbagen. A ten Virbagen v ruku se dává 100 dní, je tak? Tak, ale je to na tu lymfocytoplazmu ideální, budeme se v tomhle muset ještě trošičku pošťourat. Verunka to bude studovat teďka, tady ten typ zánětů. Máme typ vlastně od jedné pražské lékařky, která má s tím nějakou zkušenost a Verunka to bude teďka zkoumat a budeme se na to zaměřovat. A ještě Verunka zmínila autovakcínu. Autovakcína, že není jenom na chronické vlastně události u zvířátek, tak jak třeba řešíme u dažbojánka chronicky nemocné hornice strýchací, ale že i na tu tlamičku Veru, vy to taky budeme takhle zjišťovat. Musíme se na to podívat. Ano. To je spíš jedna z možností, že oni mezi těma autovakcínama píšou i možnost jako perorálního podávání, takže otázka, jestli by to na to nemohlo účinkovat, ale zase musíme se na to trošku víc podívat, protože tohle je taková trošku raritka. Je to raritka, je to velký, protože většinou ten zánět po nějaký době zmizí. Hlavně, když mají vyškubaný všechny. Hele, ale Veru, my jsme měli u sušenky, jestli si vzpomínáš, dlouhodobé brutální záněty, byť by měla všechny zoubky taky vyškubané, to byla šedá kočička, pak jsme bojovali u Halinky, tam opravdu muselo dojít, že ještě nějakou dobu se to táhlo, ale je fakt, že... No, kdo ukázkově, jestli to můžu skočit zabrat, tak byla vlastně Agátka, protože to doby, co nemá zuby, tak nemá záněty. Tak je velmi v pokročilém věku, ale velmi spokojená, zdravá. Přesně tak. Teda v té cerebelární poplazi, co má vlastně od té doby, co to je. Je mi to jasný. Takže, co se týče nádherné Tamajky srdíčkové, tak zkrátka dobře, my vás budeme informovat, protože to jsou všechno vlastně v jejím případě věci, které je nutné vyzjistit, prozkoumat, neřeší se to stále, poradit se s ostatními lékaři z jiných klinik, kteří s tím má jedna paní doktorka zkušenost a tak dále a potom ještě se pozeptat na to dávkování v podobě tabletek, že jo, Verunko, v rámci té autovakcíny. Perorální. Já si myslím, že by udělali jako možná sirup, že by udělali nějaký sirupek, rostok. Jasně. Ale vůbec nevím, to spíš jenom, že v té žádance je tam tahle možnost, takže jasně. Se zeptáme, dáme dotaz. Co dělá paní doktorka teďka? Maže ouškou meratazem, protože kočička je tady chvíli.
nechce moc papat, ale zvědavá je jako liška, vykukuje, když přijdu, a samozřejmě s tím souvisí i to, že ta tlamička ji nějakým způsobem musí bolet, takže tak to prostě je. V rukavicích, aby jsme nešli taky papat. Aby jsme nešli, my už jsme papali dost dneska, tak aby jsme nešli papat. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, vezmeme se zase.